Takže čau lidi, já vás vítám u tohohle videa a dneska si řekneme, kde stáhnout Blender a jak přes něj udělat intro. Můžeme jít na to. Najdeme si na svůj prohlížeč a tam si najdeme stránky, kde se dá stáhnout Blender, jsou to třeba nějaký slunečnice, stahuj.cz a tak. Odkaz vám dám samozřejmě do popisku. Potom, co si to stáhnete a nainstalujete, tak na to samozřejmě neklikejte ještě. A najděte si třeba Blender Intro Templates 3D nebo 2D, to je jedno. Najedete si třeba na nějaký video, kde je to označení, že je to fakt na ten Blender. A já už jsem si teda svoje intro vybral. Vyberete si nějaký a třeba já jsem si vybral tady 8. To kliknete a stáhnete si to. Potom, co to uděláte, jakože si to stáhnete, tak najdete na tu složku, kde to máte a už musíte mít stažený ten Blender, protože to je přes ten Blender. A kliknete jakoby na tu složku, máte tady 2D intro přes ten Blender, kliknete na to, počkáte než se vám to načte. A potom můžeme začít s tím intrem, jakože celkovým. Potom, co se vám to načte, no tak musíte změnit nějak text. A ten text se změní tím, že kliknete pravým tlačítkem, aby se vám to ohraničilo jakože tím oranžovým a dáte tab. Text jednoduše změníte, třeba na TL Games. Dáte znovu tab, aby se vám to ohraničilo. A tady máte Xvid. A to si samozřejmě změníte třeba na Avirov. Ne třeba, určitě na Avirov, protože Avirov je nejlepší na to. Pak si kliknete tady na ten text. A dáte si to uložit třeba na plochu. Dáte jméno TL Games Intro. A musíte kliknout samozřejmě na tohle, tady na to, abyste si to měli kam uložit, tam se vám objeví ty dva řádečky a máte to. Potom už máme tady tu práci hotovou a můžeme začít s tím renderováním. Máte tady označeno, že máte 190 snímků, takže dáte render animation a začne se vám to renderovat. A tohle už by bylo jakože pro to všechno na to intro, protože ono to trvá trochu dlouho. Někdy to trvá třeba jenom 10 minut, někdy hodinu, někdy 2, 3, 4, třeba celý den, 2 dny. Ale na tom nezáleží, hlavně, že se vám to intro udělá. A máte to po těch snímcích, tady máte ty snímky, tady mám na 3. už, je jich 190. A záleží taky na tom, jestli je to 2D intro nebo 3D intro. Pokud je to 3D intro, tak to trvá samozřejmě díl, protože tam se renderuje ta grafika a tak, ale na tom 2D intro to se renderuje trochu méně času. Takže vám sem potom hodím toho intro, jak se dokončilo. A tohle už by bylo pro tohle video všechno. Já se s váma loučím, lajkujte, odebírejte, komentujte a čau.